Triáfl prachu udělíš. Triáfl prachu udělíš. Budeme druhou kameru od jedna. Hostina. Jídelno. Hostina. Jídelno, ale je tady vidět na co. Co ještě? Pravím nohu. Nový baterky ještě tady. Je 23-21. Toto je moje baterka. Toto je moje baterka. Toto je moje baterka. A toto jsou ty baterky. Ale toto jsme, tento přístroj jsme ještě nepoužívali. Ne? Tak jo, tak jdu. Počkej, Luky, a si svítím tady, to tam vidět. Tady, v tomto rohu. Asi jo, někde jo. Byla viděna nějaká slečna tady? Jo. A důvod toho? Vůbec nevím. Už tady. Jo, tady viděli jsi. Řeknete nám, prosím, jak se jmenujete.
Tady do toho se držím v ruce. Může nějaká hodná duše, bytost se tady nám může vzkázat, nebo nás pozdravit. My vás zdravíme, dobrý večer. Nechci, že se vám nějak ublíží, chceme se s vámi jenom popovídat. Chceme slyšet váš hlas. Měli jste to tady rádi, tady tohle místo. Je tady s námi někdo? Jestli jsou tady nějaký duchové s náma, můžete přijít, prosím, semka za náma. My jsme si s váma došli jenom promluvit, nechceme vám nějak ublížit. Je tady s náma teďka někdo? Jestli tady někdo je, můžete prosím mluvit tady do toho, co mám v ruce. Můžete mi říct vaše jméno. Nechceme vám nějak ublížit. Chceme vás jenom slyšet nic víc. Chceme si s vámi promluvit a my pak zase půjdeme. Je tady teďka někdo s náma? Je tady teďka někdo s náma? Je teďka někdo s náma? Je teďka někdo s náma? Chceme si s váma jenom promluvit, nic víc. Řekněte nám prosím vaše jméno. Chcete od nás nějak pomoct, můžeme pro vás něco udělat. My vás tady cítíme, víme, že jste tady a vás cítili. Byl tady někdo někdy zabít. Stala se tady nějaká vražda.
a veškerou entitu, co tady je, ať jde za nama. Chceme si s vámi jen promluvit. Můžete nám něco sdělit? Je tady někdo? Jestli ano, řekněte své jméno. Je tady někdo? Jestli ano, řekněte své jméno. Žil jsi tady na tom hradě? Patřil jsi teda na tobě? Kolik vás tady je s námi? Kolik je tady duchů? Nebo můžete nám aspoň říct, kolik je nás tady? Můžete přijít za námi a promluvit. Řeknete nám, jak se jmenujete. Můžete prosím mluvit víc na hlas. Řeknete nám prosím vaše jméno na hlas. Řeknete prosím, jak se jmenujete. Můžete přijít blíž. Tady nic, zkusíte matky. Tady úplně mrzne. Jo, ano. A tady ne. A tady úplně zima. Můžete se prosím dotknout tady toho, co mám v ruce? Když se toho dotknete, tak to změní barvu. Můžete se toho dotknout, máte na to energii? Když se toho dotknete, tak to změní barvu. Můžete se toho dotknout. Můžete se... Tady fakt úplně mrzne. Nechceme vám nějak ublížit. Chceme s vámi jenom mluvit. Můžete prosím přijít blíž a promluvit tady do toho zařízení, co červeně svítí. Byla tady tohle dřív kaple. Bylo tady to místo zasvěcený Bohu. Dobrý večer, teď s náma nikdo?
Můžete nám říct, kolik vás tady je teď s námi? Můžete něco říct? Byla jste milenka, tady pána vám nechal zažít. Je vaše tělo zazděné někde mezi tady těma kamenama. S vámi sama nechcete mluvit, nebo nemůžete? Víte, že je rok 2018? Můžete nám říct vaše jméno? Žila jste na tomto hradě, nebo žil jste na tomto hradě? Pojďte nám říct ano nebo ne. Žil jste tady? Je tady s námi. Je to teda vaše jméno. Sedí někdo u stolu.